Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 14. 21. 59. 22. 18. 65. 41. 56. 38. 68. 6. 16. 40. 73. 58. 64. 28. 50. 42. A číslo 27. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 2, 0, 4, 8 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.